Já vás vítám na konferenci Ekonomická demokracie. Moje jméno je Jiří Silný a jsem ředitel Ekumenické akademie, která koordinuje dlouhodobý projekt Pražská škola alternativ. Vidím tady řadu známých tváří, takže většinou asi víte, o co jde. Je to vzdělávací projekt, který financuje nadace Rózy Luxemburkové a snažíme se v jeho rámci podpořit rozvoj politické debaty v občanské společnosti a na rozmezí politických stran a občanské společnosti v tom levém spektru. A snažíme se také, aby ta debata dostala mezinárodní rozměr. V tom končícím semestru jsme nabídli 3 konference. Ty předchozí 2 se zabývaly otázkou daní v různých souvislostech s tou myšlenkou, že daně jsou takový privilegovaný nástroj k tomu, aby se distribuovalo bohatství, které ve společnosti vzniká spravedlivěji, a je to samozřejmě vždycky také předmět politických debat a sporů, jak ten daňový systém nastavit, aby aspoň částečně tuhle roli plnil. A jako závěrečné téma jsme zvolili vlastně téma, které jde ještě o krok dál, které se neptá jenom po redistribuci toho vzniklého bohatství, ale otázka po ekonomické demokracii směřuje i do směru majetkové spravedlnosti nebo spravedlnosti, která začíná už tam, kde se to bohatství vytváří. Tohle téma v současné době v tom našem prostředí není moc frekventované. V posledních letech se třeba hodně debatuje nebo i prakticky uvádí v život koncept takzvané sociální ekonomiky zaměřený na podporu lidí, kteří mají nějakým způsobem obtíže dostat se na pracovní trh nebo na něm vydržet, ale tam je vlastně ta vůdčí představa, je ten trh a ten člověk jenom jako pracovní síla, ne jako vlastně subjekt toho ekonomického rozhodování. Občas zaslechneme něco i v tom našem prostředí o solidární ekonomice. My jsme se snažili na to dnešní setkání pozvat povolanou osobu, která se těmito tématy dlouhodobě zabývá, Naďu Johannisovou z Brněnské univerzity. Bohužel termínově to nevyšlo, ale kdo tu naši práci sledujete, tak víte, že třeba když jsme se věnovali tématice družstevnictví, tak ona se v tom také aktivně zapojovala. To družstevnictví určitě je důležité téma, má v České republice dlouhou tradici, nebo v Čechách, ale i na Slovensku. Vlastně první družstvo kontinentální po Británii v 19. století vzniklo na Slovensku. Ale my máme vlastně v tom ekonomickém myšlení i významné zástupce, kteří třeba propagovali v 60. letech spolurozhodování zaměstnanců, Ota Šik a další, později ve formě spoluvlastnictví zaměstnanců. Velké debaty se vedou i k otázce veřejných statků. I tomu jsme se v uplynulém roce věnovali. Že téma ekonomické demokracie je důležité, nám může ukázat i to, jak sledujeme dlouhodobě vyprazdňování té formální politické demokracie. Nejnověji volební účast při evropských volbách ukazuje, že stále více lidí přestává mít důvěru v to, že volby jako takové mohou nějakým podstatným způsobem ovlivnit jeho životy. Stále více lidí jakoby se klonilo k tomu heslu, kdyby volby mohly něco změnit, tak už je dávno zrušili.
Ta otázka politické participace je právě úzce svázaná s tou reálnou participací na rozhodování o vlastním osudu, to znamená i o tom zabezpečení ekonomickém. A proto si myslím, že to naše téma může být zajímavé. My jsme, omlouvám se za to, vlastně do poslední chvíle měnili ten program, protože se nám tentokrát stalo, že několik oslovených řečníků nám odřeklo. Kromě té Nadi Johannisové, kde jsme to viděli relativně dlouho, jsme měli pozvaného a přislíbeného jednoho z největších evropských odborníků, Hanse Dieffenbachera z Německa, který tady už také několikrát byl na různých akcích, tomu do toho vstoupily nějaké rodinné problémy, takže jsem velmi rád, že nás v tuhle tu chvíli zachránil milý kolega právě z té varšavské kanceláře nadace Rózy Luxemburkové, Piotr Janiševský, který je politolog a zároveň je vlastně programový pracovník nadace nebo té kanceláře nadace Rózy Luxemburkové pro oblast střední a východní Evropy. Takže tímto tě tady srdečně vítám. Hned ti předám slovo k nějaké úvodní přednášce. My jsme na tenhle ten blok vyhradili relativně dost času, vzhledem k tomu, že nakonec máme tedy jenom jednoho řečníka, tak bude dost času pro diskuzi. To se nám nepovede vždycky. Když je těch panelistů víc, tak pak to má tu nevýhodu, že vy se dostanete málo ke slovu, takže teď s tím počítejte, že to bude i na vás. A v tom odpoledním bloku potom se budeme věnovat i trochu praktičtějším otázkám některých příkladů. Já připomenu, jak to bude pokračovat po obědové přestávce. Ten první blok bude mít název Vlastnictví a demokracie. Máme tam referenta Jeremy Bédard Vína z Kanady, který se tím zabývá, a senátorku za KSČM Martu Bajerovou, která se účastní diskuze. A po přestávce potom uvedeme nebo seznámíme vás s příklady, jak se snaží na Slovensku a v Polsku uvádět ekonomickou demokracii do praxe. To budou dva účastníci ze slovenské Utopie, Utopia SK, Petr Vitek a Eva Rajčinská a Joana Erbel, socioložka z Varšavské univerzity v Polsku. Takže to je program, na který se můžete těšit. A jenom ještě technické informace, prosím, protože nahráváme, mluvte vždycky do mikrofonu při debatě, protože tlumočíme, tak mluvte prosím pomalu a zřetelně. A pokud nemáte ještě sluchátka, tady ten první příspěvek bude v angličtině, tak si je opatřete. Pokud jste se nám nepodepsali do listiny účastníků, tak to o přestávce udělejte v předsálí, a teď už končím a prosím, aby si se ujal slova.